Vážení a milí posluchači, dnes máme 12. května 2019 a slavíme Den matek, takže já úvodem přeji všem maminkám jen to nejlepším, jak těm mladým, tak i těm starším. Všechny vás moc zdravím a doufám, že na vás nezapomněly vaše děti a pokud ano, tak já to tímto chci napravit a opravdu posílám vám všem moc a moc přání a taky poděkování za všechno, co jste kdy pro druhé, pro své děti a vůbec udělali. A protože jsi ty maminka, tak já ti děkuji. Tak já ti přeju taky všechno nejlepší za to, co jsi pro své děti, ale i pro mě udělala. A to byly slova Vladimíra, který vedle mě sedí a já ho tímto vítám ve studiu Beta. Vladimíre, dobrý večer. Ahoj. Ahoj. A děkuji ti. Tak a vážení milí posluchači, podíváme se na zprávy. Nejprve budou z domácího ranku a pak se přesuneme do světa. První budeme věnovat zemědělství a také Andreji Babišovi, co řekl. 30 let po revoluci je zemědělská soběstačnost česká katastrofální. Babiš se rozčiloval na sněmu Agrární komory v Brně. Český premiér Andrej Babiš se zúčastnil sněmu Agrární komory v Brně. Na akci uvedl, že údaje o potravinové a zemědělské soběstačnosti České republiky jsou katastrofální. Argumentoval pak tím, že Česká republika nedováží jen vepřové a kuřecí maso, ale také vejce a další zemědělské produkty. Informoval o tom portál České noviny. Na portálu se uvádí, že se k věci vyjádřil také prezident Agrární komory České republiky Zdeněk Jandejsek. Ten prohlásil, že soběstačnost Česka ve výrobě vepřového masa se pohybuje na úrovni 36 až 38%. U drůbežího masa je to pak 55%, u vajec 60% a u mléka dokonce okolo 85%. Premiér rovněž vyzval zemědělce k boji proti nepravdám, které se dle něj týkají pěstování řepky. To bývá kritizováno především ekology. Zemědělci jsou vystaveni kritice, že ničí půdu a spodní vodu a tak dále. Není to pravda, tvrdí Babiš. Andrej Babiš také dodal, že 2/3 vypěstované řepky jsou použity k výrobě potravin. Na mysli měl olej na smažení nebo majonézy. Zbylá třetina se pak využije na výrobu biopaliv. I ministr zemědělství Miroslav Toman uvedl, že řepka půdě prospívá a zadržuje v krajině vodu. Portál píše, že se k řepce vyjádřil i ex-ministr zemědělství a současný opoziční poslanec Marian Jurečka. Ten prohlásil, že je řepka zlepšující plodinou. V osevním postupu je lepší než například obiloviny, jako pšenice, ječmen a podobně, vysvětlil svůj názor Jurečka. Uvádí se, že v roce 2016 ministerstvo za Jurečky představilo vizi do roku 2030. Tato vize předpokládala snížení výměry olejnin, včetně řepky. Ta zaujímala více než 80% ploch olejnin. Snížení řepky v osevním postupu se podaří jedině tehdy, když bude vláda více podporovat citlivé komodity jako ovoce, zelenina, brambory, cukrová řepa, krmné plodiny a živočišnou výrobu, myslí si ex-ministr. Jurečka dále promluvil o tom, že ministerstvo zemědělství chystá novelu zákona o potravinách, v níž chce rozmělnit definici české potraviny. Jde proti těmto trendům posílení domácí produkce. Navíc pan premiér kritizuje dovozy masa, vajec, ale zapomněl, že se na tom on sám aktivně podílí, teda přesněji firma z holdingu Agrofert dováží například maso ze zahraničí, včetně dovozu z Polska, jak se ukázalo v posledních měsících, dodal Jurečka. Kritikové si však stojí za tím, že je řepka náročná na živiny i chemické postřiky. Stejně tak dle nich znehodnocuje půdu, znečišťuje vodu a půdu pesticidy a má dopad na zdraví zvířat a lidí žijících v okolí. Nutno podotknout, že k
K jedním z největších zpracovatelů řepkového semene je společnost Preol z holdingu Agrofert. Ten dříve patřil právě Babišovi, ale v roce 2017 jej premiér převedl do svěřeneckého fondu. Pardon. Podle údajů ČSU se řepka v letošním roce pěstuje na ploše 391 tisíc hektarů, což je v porovnání s loňským rokem o 5% méně. Podle svazu vlastníků půdy se tak plodina pěstuje asi na 9% zemědělské půdy. Já tady ještě přečtu, co Babiš, a už to nepřečtu. Vyjádří se Vladimíra, jestli já tam možná najdu jednu zajímavou větu, ke které bych se pak vrátila. Tak zaprvé pan Babiš naprosto zapomněl na jednu věc. A to, že náš skvělý vyjednávač do Evropské unie, vyjednávač podmínek, především zemědělských, pan Telička, nechal díky své neaktivitě a díky své špatné politice při tom vyjednávání naprosto vydrancovat Evropskou unii, české zemědělství, což byl účel. Pan Babiš zapomněl i na jednu věc, a to, že kdyby nebyla pěstování té řepky především jako doplněk biopaliva, tak by si nevyjednal přes své poslance prodloužení povinnosti státu míchat řepkové produkty do těch paliv, i když už Evropská unie od toho ustoupila. Další věc je lež. A Babiš lže, i když spí, že řepka pomáhá zadržovat vodu. Není tomu tak. Já jsem četl od pana biologa jednoho, myslím, že má Stránský, takový opravdu velký elaborát, kde tvrdil, že řepka je pro nás pohromou. A to nejen pro půdu, která se drancuje, protože se tam cpe moc a moc chemie, ale i pro zvěř, protože je jedovatá. To vám řeknou myslivci, kolik najdou otrávených, uhynulých srnek. A za druhé je velice silným alergenem. A o tom by mohli říkat lidi, kteří bydlí poblíž řepkových polí. Ten pyl z těch řepek, z té řepky, se usazuje i na autech, je to vidět. A ještě jedna věc, že řepka je jenom na 9% orné půdy. Kdo jste letěli za jasného počasí nad Českou republikou, tak jste viděli, že se to tady žlutí, kam se oko podívá. A pan Jurečka není opoziční politik, vždyť byl ministrem zemědělství v době, kdy Andrej Babiš byl ve vládě, v koaliční vládě ministrem financí a šel mu na ruku. Takže teď se prohlašuje za opozičního poslance a jde mu zase na ruku. Já jsem včera viděl na netu fotku řepkového pole a vyjádření koaličního poslance, jménem, prosím vás, jsem zapomněl, z ČSSD, který, a určitě jste to taky četli, který pod to napsal, zbavit se toho bude velký oříšek. Takže to řekl koaliční poslanec ČSSD. Zkrátka dobře, já chápu zemědělce, protože oni, když, už jsem o tom hovořil, když vypěstovali zemědělské plodiny, potravinové plodiny, tak to neprodají. Ale řepku mají zajištěný odbyt, mají na to dotace, tak to pěstujou. Vladimíre, tady nebylo řečeno, jaká je celková plocha, která je osetá, která se takhle průmyslově teda obdělává a sklízí se z ní, ale jenom, že to je 391 tisíc hektarů, co je řepka, ale celkově ne, takže z toho se to nedá odvodit. A navíc je tady i napsáno, že řepka
řepkou je oseto 80% olejnin, pěstování olejnin, to znamená 20% ještě něco jiného, z čeho se potom lisuje olej. Ale ta řepka v podstatě tady se nedá přesně říct, kolika procent je osazená. Jistě, pokud někam člověk jede, tak vidí všude žlutý. Ano. A je to tak, že se to vyplácí zemědělcům, protože mají na to odbyt a mají na to i dotace. Takže se chovají pouze komerčně, se chovají samozřejmě. To musí přežít. Přesně tak, ale já jsem tady měla právě jednu tu větu, která je důležitá a kterou chci, aby si okomentoval. Jo? Tady on říká také Babiš, že máme 30 let od revoluce v 90. letech, kdy nebyla vize v zemědělství, politici řekli, že si vše dovezeme. A teď máme tady největší koncentrace řetězců a zásadní chyba byla umožnit cizincům kupovat půdu. To v Maďarsku nebo Polsku neexistuje. S tím souhlasím. V této větě souhlasím, ale v tom předešlém nesouhlasím. Ano, u nás si můžou cizinci kupovat půdu a taky to dělají. A hlavně jsem chtěl jenom říct to, že my jsme byli v roce 90 soběstační skoro ve všem. A za minulého režimu jsme byli ještě zásobovači potravinami do RVHP. A podívejte se, pak přišlo nařízení z Evropské unie, že nesmíme mít skoro vůbec žádnou produkci cukru, zrušila se cukrová řepa, že nesmíme mít ani zásoby cukru, tak se museli rozprodat, že nesmíme mít, pak se udělalo opatření, že nám sem dotované vepřové začaly dovážet, cena byla tak nízká, že se místním zemědělcům nevyplatilo je chovat, vybíjeli stáda skotu. Toto bylo všechno plánované a pan Babiš tady zřejmě nebyl, že tohle to neví. Vladimír, já si vzpomínám, jak Václav Klaus starší, jak tleskal tomu, jak byly špatně domluvené tyto podmínky pro naše zemědělce, protože on tehdy řekl, že je to vlastně dobře, že to není náš neúspěch, že je to náš úspěch, protože naši zemědělci budou otužilí, jo, budou schopnější než ti druzí a nakonec prostě zvítězí. Ano, řepkou zvítězí. Takže asi a takhle. A další věc. Nedávno jsme tady měli na mainstreamu ohromnou kauzu z těch sajrajtů, co nám dováží z Polska. A lidé, kteří byli poblíž polských hranic, tak si tam jezdí nakupovat a říkají, no oni mají potraviny, salámy a všechno skvělé. To jsou ty řetězce, kterých dovážíme ty největší sajrajty z celé Evropy. Navíc i naši poslanci v Evropském parlamentu, ty stávající, hlasovali pro dvojí potraviny, že východoevropané jsou dobytek, ty můžou žrát to, co by nežral v Německu ani pes. A další věc, oni si totiž ti Poláci, ani ti Maďaři, nenecpali nebo nenechali nacpat do země tolik cizích supermarketů. Určitě. My jsme, když to vezmeme na 1000 obyvatel, protože každá země má jinak obyvatel, ale jako ukazatel na 1000 obyvatel máme nejvíce cizích supermarketů v celé Evropě. Tak samozřejmě, že to zničilo lidí. To je vina vlád. To je vina předešlých vlád. No, zničili obchodníky, české obchodníky. Zničili. A tohle to nedopustili v Polsku, nehledě na to, že si tam oni také nepustili ani Vietnamce. Tam ano. Prostě oni si obchodují sami. Obchod vždycky vládl, nebo se na něm vydělávalo v celém světě. Prostě obchod je velice důležitý. Já jsem byl jednou v Klocko. Tam je taková velká tržnice. Tenkrát jsem byl donucený, abych tam jel. A bylo to ohromný. A já jsem tam udělal jeden jediný, ale jako pozitivní závěr. Neviděl jsem tam jediný stánek s Vietnamcem. No to je to, co říkám. Přesně tak. Viděl jsem tam jednoho Vietnamce prodávat ve stánku Poláka jako zaměstnance. A já jsem se tam těch Poláků ptal, protože si rozumíme, že jo, jak to, že u nás je samé tržnice, jsou plné Vietnamců, psapa a tohle.
A on říkal, ten Polák mi říkal, protože jste blbý. My bychom je vypráskali bičem, my si budeme prodávat sami. A nepustili si je. Tam se totiž obchodní ze. A nehledě na to, že Poláci byli vždycky kšeftmani daleko lepší než my. A my ještě opravdu jsme naprosto hloupí. Vždyť by to zaměstnalo spoustu lidí. Nehledě na to, že i by tady byly pracovní příležitosti, o které prostě ten stát přišel. A největší paradox je, že Babiš dává na, před časem na dvojí druh potravin na to, jaký sajrejty se sem dováží. Ale on se na tom sám podílí. Podívejme se na ty dřív kostelecké uzeniny, to byl pojem dobroty. A jasně, dneska se to nedá jíst. Asi tak. Jeden den něco řekne, druhý den říká opak. Takže to už my víme. Podíváme se na další zprávu. A to bude u nás v Kocourkově. Národní galerie Praha nabídla Fajtovi odvolanému kvůli pochybnostem okolo hospodaření galerie místo finančního ředitele Hamáček Prýzuří. Národní galerie Praha překvapila. Nedávno odvolaný ředitel této instituce Jiří Fajt totiž dostal novou pracovní nabídku. Národní galerie Praha mu nabízí post finančního ředitele, a to i poté, co byl odvolán ministrem kultury Antonínem Staňkem z ČSSD kvůli pochybnostem okolo hospodaření galerie. A to se příliš nezamlouvá předsedovi ČSSD a místopředsedovi vlády Janu Hamáčkovi. Hamáček uvedl, že bude chtít od Staňka slyšet, proč byla Fajtovi tato pozice nabídnuta. Pracovní nabídku měl Fajtovi učinit prozatímní ředitel dané galerie Ivan Morávek, píše portál týden.cz. Veškeré výdaje uvedené informace... Veškeré výše uvedené informace vyplynuly z dopisu, který prozatímní šéf Národní galerie Fajtovi adresoval. Kromě postu finančního ředitele mu však byla nabídnuta ještě jedna pozice. Národní galerie v souladu se zákoníkem práce navrhuje změnu pracovního zařazení místo kurátora sbírky moderního a současného umění nebo místo finančního ředitele, stojí v dopise. Nad touto informací se však pozastavil právě Hamáček. Ten byl celou věcí velmi překvapen. Zarazilo ho zejména to, že někdo nabídne člověku, který má takové problémy, post finančního ředitele. A teď se podívám, co říká. Dopis vidím poprvé a říkám otevřeně, že mě překvapilo, že někdo nabídne člověku, který má takové problémy, post finančního ředitele. Pro mě z toho vyplývá jediné, že je potřeba co nejrychleji ukončit provizorium v Národní galerii, vypsat standardní výběrové řízení a postavit do čela respektovaného odborníka a schopného manažera. Okomentoval věc. Předseda ČSSD k tomu dodal, že jde o manažerskou chybu a uvedl, že bude po ministrovi kultury požadovat vysvětlení. Nutno připomenout, že Fajt byl Staňkem odvolán v polovině dubna tohoto roku. Stalo se tak po kontrole v Národní galerii Praha a tento krok byl odůvodněn závažnými pochybeními hospodaření. Ministr kultury Staněk dokonce na Fajta podal trestní oznámení, a to kvůli autorské smlouvě na 1,2 milionu korun či kvůli dlouhodobým nájemním smlouvám uzavíraným Národní galerii Praha. Fajt však nebyl jediný, kdo o post přišel. Jako dalšího v pořadí totiž Staněk odvolal i ředitele Muzea umění Olomouc Michala Soukupa. Někteří však s odvoláním Fajta nesouhlasili a požadují, aby Staněk skončil ve své funkci. Ministra kultury se však zastal Hamáček, podle kterého se Staněk choval správně. Zda by však i on uvítal jeho demisi, komentovat odmítl. Takže Vladimíre, u nás v Kocourkově. Přesně tak. Jenom pro upřesnění. Pan ministr kultury Staněk odvolal Fajta, šéfa Národní galerie, proto, že si udělal funkci a v podstatě si sám pro sebe vypsal nějakou práci za 1,5 milionu nebo 1,2 milionu a nikdo jiný to nemohl dostat, protože to napsal sám sobě na triko. Takže za toho ministr kultury odvolal, protože to se nedělá, že jo? A na druhou stranu prozatímní ředitel
Národní galerie, který byl notabene jmenován právě tímto ministrem Staňkem, tak ten mu nabídne, aby dělal finančního ředitele. Je to opravdu, tohle to se může dít jenom v České republice. Ano. A za tyhle ty vlády. No to je za všech vlád. Je to zkrátka bordel. Je to jak z toho filmu. Chybí tady ještě půl párku a bez chleba. Podíváme se na další zprávu. Co se chystá? Vláda se chystá projednávat protidrogovou strategii do roku 2027. Plán postupu Česka proti drogám a hazardu do roku 2027 se chystá v pondělí projednávat vláda. Zabývat se bude národní strategií prevence a snižování škod kvůli závislostem pro příští roky. Dokument, který má ČTK k dispozici, shrnuje hlavní cíle. Podle některých odborníků je příliš obecný a v příštích letech bude jen udržovat nynější stav. Materiál připravil sekretariát Rady vlády pro koordinaci protidrogové politiky. Tu řídí premiér Andrej Babiš a její místopředsedkyní je národní protidrogová koordinátorka Jarmila Vedralová, která loni ve funkci vystřídala Jindřicha Vobořila. Ten před svým odchodem představil první verzi strategie s doporučeními k výraznějšímu zdražení cigaret a alkoholu a k využití procenta z daní z alkoholických nápojů, tabákových výrobků a hazardu na prevenci a léčbu. Tyto kroky nynější verze neobsahuje. Podle dokumentu v Česku denně kouří 2 miliony lidí. Alkohol denně pije asi 600 tisíc Čechů a Češek. Zhruba 100 tisíc z nich popí nadměrné dávky. Sedativa a hypnotika zneužívá asi 900 tisíc osob. Závislých na hraní je 80 tisíc až 120 tisíc. Pervitin a opioidy si píchá asi 45 tisíc lidí. Autoři ve strategii uvádějí, že postoje k návykovým látkám se v Česku příliš nemění. Zhruba 3/5 lidí schvalují zákaz kouření v restauracích. Přijatelnost kouření a pití alkoholu v poslední době mírně klesá. Přetrvává vysoká míra tolerance ve vyjadřovaných postojích ke konzumaci alkoholu a kouření ze strany mediálně a veřejně činných osob, uvádí strategie. V materiálu je spíš obecnější popis cílů. Mezi ty hlavní patří posílení prevence a informovanosti lidí o dopadech a rizicích. Mezi konkrétnější kroky pak patří zvýšení dostupnosti léčebného konopí. Podle dokumentu dojde ke změně politiky úhrad z veřejného pojištění. Nyní si pacienti látku platí sami. Stát zváží i povolení užívání konopí pro rekreační účely. Bude posuzovat možnosti na škále mezi registrovaným samopěstováním, konopnými kluby či státem kontrolovanými, monopolizovanými konopnými agenturami přes případné kontrolované komerční modely. Strategie počítá s modelováním ekonomické a marketingové regulace návykových látek a hazardních her, aby se snížila dostupnost, nabídka i poptávka. O zvýšení daní, zdražení či omezení reklamy se materiál nezmiňuje. Babišova vláda v programovém prohlášení slibuje, že naopak prosadí snížení daně z přidané hodnoty u točeného piva. Ministerstvo financí pak plánuje růst spotřební daně u lihu. Podle strategie by se měla stanovit minimální síť služeb na pomoc závislým. Dobudovat by se měla ambulantní péče, dostupnější by měla být substituční léčba. Podpořit by se měly preventivní programy v getech, věznicích či v nočních klubech. Financování by se mělo změnit tak, aby se podpořila síť potřebných služeb. Na jejím vytvoření by se měly podílet samosprávy. Odborníci se víc chtějí zaměřit i na nadužívání internetu a nových technologií. Česko v minulých letech prosazovalo vyvážený přístup, který zahrnoval represi
prevenci a léčbu. Větší důraz se začal klást ne na řešení problémů s nelegálními, ale i s legálními drogami a hazardem. Vobořil i další experti po dobu strategie kritizovali. Bývalý národní protidrogový koordinátor ČTK řekl, že je materiál málo ambiciózní a jen udržuje nynější stav. Protidrogová koordinátorka Jarmila Vedralová se chystá spolu s dalšími experty strategii představit ve středu na tiskové konferenci. Takže vážení, už víte, o co se ve středu, o čem se bude jednat. Bude se zdražovat? Tři aspekty. Za prvé, bude se zvažovat legalizace marihuany pro rekreační účely, ano. Tedy konopí. No tak vidíš, to tak znamená, piráti mají sílu, jak vidět. Za druhé, bude se víc a víc omezovat přístup k internetu, protože to je taky závislost, jak jsme se teďka dočetli. A vy, kteří jste pamětníci, tak si pamatujete před nějakými lety, jak se zase řvalo, že za ohromné miliardy se musí zavádět internet do škol, abychom se s tím všichni děti naučili zacházet, abychom byli internetově gramotní, a najednou je z toho závislost a bude se to zakazovat. No samozřejmě, protože ono se zjistilo, že přes ten internet se lidi můžou domluvat proti ním. Tak to se musí zakázat. Ale musí se snížit cena točeného piva. No proč? Protože dneska do těch hospod nikdo nechodí. Za prvé, točené pivo je drahé, oni si ty lidi jdou koupit si tady plastovou flašku piva. Sednou si na lavičku. U Vietnamce sednou si na lavičku, zapálí si cigárko a jsou v pohodě a to by v hospodě nemohli. Je a to, tak nám krachují hospody. No samozřejmě krachují hospody a budou krachovat i další věci. Já nevím, jestli to tam nemáš, ale oni chtějí nacpat EET i řemeslníkům. Samozřejmě. Chtějí nacpat EET i těm pořadatelům různých festivalů a akcí. Babka vypěstuje řetkvičky a půjde s tou kasičkou nebo s EET půjde si ano, prodat půjde s tím na to, prodávat. Ale nejenom to, podívej se, trh. Kolik třeba tady na dobré se dělají ty slavnosti piva. No ty se nebudou moc dělat, protože tam není přístup na internet, se tam nedostanou a nemůžou mít EET, no tak se to nebude dělat. Vždyť to jsou všechno jenom šílenosti, který Babiš prosazuje, aby ovládl v podstatě 100%. Šmíroval. Aby ovládl obchod. Aby všechno věděl. Ano. On si ten stát kupuje a lidi mu to žerou. Na jednu stranu si tady důchodci říkají, no ten Babiš, ten je hodnej, on mi přidal 900, to Kalousek mi dal 40 korun, mě taky. Ale já na rozdíl od těch lidí vím, že on mi sice přidal 900, ale na druhou stranu mi to z té peněženky vytáhne s šíleně zdraženým cenami všeho. Včetně potravin. Protože my jsme, když jsme byli teď koupit, tak jsme se úplně nestačili divit, jak zase vylezly ceny. No tak samozřejmě inflace stoupá, takže těch 900. Ale tady to je s těma drogama, to je směšný. Zdraží se alkohol, zdraží se cigarety, ale nikde jsem se nedočetl, že by se zpřísnili tresty za držení drogy, včetně marihuany. Ta se zlegalizuje. Asi. No, na to se budeš muset zeptat Hamáčka. Jestli teda na to bude mít čas, Vladimír, ten teďka má daleko důležitější věci. No, oni pracují jako koně. Ano. Oni pracují 25 hodin denně. A pozná se to podle platu. No, ale víš, proč je 25 hodin denně? To uvádějí? No, protože nedrží poledne. To je dobrý. To jsi měl říct nakonec. Pořadu. Tak my se budeme ještě věnovat nočním vlkům, kteří každý rok připomínají Němcům jejich vinu vůči Rusku a mnohým to není právě příjemné. Noční vlci ukončili svou každoroční motocyklovou jízdu Cesta vítězství u úpatí pomníku sovětského vojáka v Berlíně, uvádí Frankfurter Allgemeine. Tato akce připomíná podíl, který měl Sovětský svaz na vítězství nad fašistickým Německem. Mnoha lidem v německém hlavním městě se však nelíbí pravidelné návštěvy pro rusky naladěných motorkářů, to uvádějí noviny. A tady je k
Komentář. Již uplynulo 74 let od doby, kdy byla po krutých bojích Wehrmachtu a Rudé armády v Berlíně přijata bezpodmínečná kapitulace. Proto mnozí považují 9. květen za den osvobození. Jsou o tom přesvědčeni i členové motorkářského klubu Noční vlci. Ti se každý rok vydávají na svou cestu vítězství z Moskvy do Berlína, aby připomněli cestu Rudé armády na konci druhé světové války. Uvádí se v pořadu, který byl odvysílán dne 10. května. Ve čtvrtek večer totiž Noční vlci zakončili svou cestu u památníku sovětského vojáka v Treptovském parku, u kterého položili věnec. Na tomto místě je pochováno přibližně 7000 sovětských vojáků a důstojníků, kteří padli během útoku na Berlín. Agentura cituje slova návštěvníka akce. Zvláště nyní je tato akce velmi důležitá. Připomíná nám v Německu, že jsme se vůči Rusku velmi provinili a musíme se k němu příslušným způsobem chovat. Nikoli stavět tanky na jeho hranici, rozšiřovat vojenskou přítomnost po Baltí a přijímat nějaké sankce. I ke sjednocení Německa došlo díky Rusku. Bohužel se na tyto věci zapomíná. Jak poukazuje Frankfurter Allgemeine, Noční vlci na to nezapomněli. Mnoha lidem se však podle agentury nelíbí jejich každoroční příjezdy do Berlína. Podle zpráv v médiích motorkáři podporují proruské síly v občanské válce na Ukrajině. V souvislosti s tím už USA vyhlásily sankce proti některým jeho členům, tedy motorkářského klubu. To by blbej neřek, že Rusové jsou prorusky orientovaní. Jo? Je to takový nesmysl. Ale i za to se mohou dělat sankce. Tady je jasné, že se tady, tak to bylo před druhou světovou válkou, působilo to takhle od těch Henleinovců a těch Ordnerů a Freikorpsu, kdy měl Henlein od Hitlera za úkol problémy a ať byla česká vláda nebo tehdy československá vláda cokoliv, tak s tím nesmí souhlasit. To je taky tak. Tady se snaží vyprovokovat Rusko k nějakému neuváženému kroku. A tadyhle ty řeči o těch motorkářích, tak by jim měli být vděční. Protože nebejt Rusů, kdyby Rusové řekli, že se nebude Německo zcelovat, sjednocovat a trvali na stejné pozici jako Američani. Američani dneska okupují Německo. Samozřejmě. A Rusové měli tu možnost taky. A na to se teď zapomíná a hází se na ně kýble špíny. Teď je to úplně nesmysl tohleto. A ty kluci, ty motorkáři, že podporují Vladimíra Putina, Ježíši Kriste, tím taky zvedl plat. Když se od Jelcina, od doby Ruska za Jelcina a dnes za Putina, tak Rusko je nebe a dudy. Tak po Jelcinovi to bylo katastrofální. Tam bylo spousta bezdomovců. A teď se tam teď jenom důchod se zvedl 14krát. Takhle Putin v každém případě ruský národ kultivoval. Ano. Podíváme se do dalšího státu v Evropě, a sice do Finska. Finsko se stane první zemí světa, která na svých školách vyřadí všechny vyučovací předměty z učebních osnov. Už jsme to tady zmiňovali. Skandinávie, to je takový vlajkový prapor, tak se podívejme, jak to bude vypadat to vyučování. Finsko je známé po celém světě jako země, která se může pochlubit jedním z nejlepších systémů vzdělávání vůbec. Se svými výsledky v mezinárodních testech se pravidelně objevuje na prvních příčkách. Kromě tohoto vysokého standardu a vynikajících výsledků neustále posouvá své hranice a hledá nové možnosti, které by vedly ještě větší revoluci ve fungování školního systému. Ministerstvo školství Finska nejnověji přišlo s návrhem, jehož myšlenkou je úplné vyřazení tradičních vyučovacích předmětů z učebních osnov. Po přijetí tohoto návrhu by na školách již neměla probíhat klasická výuka vyučovacích předmětů, jako jsou například matematika, dějepis, fyzika, literatura či geografie.
Finská ministryně školství Mario Kyllönen se k navrhovaným změnám vyjádřila. Existuje mnoho škol, na kterých výuka stále probíhá starým tradičním způsobem. Ten však měl své opodstatnění někdy kolem roku 1900. Společnost dnes má již celé jiné potřeby a proto potřebujeme vzdělávací systém, který by potřeby 21. století dokázal naplnit. Místo individuálních předmětů si žáci budou osvojovat například události a jevy v interdisciplinární podobě. Učitelé by tak vysvětlovali druhou světovou válku z pohledu historie, geografie či dokonce matematiky. Tato progresivní koncepce by se odrazila i v povinně volitelných předmětech. Studenti by se zde mohli rozhodnout například pro kurz obsluhy v kavárně, kde by si přímo v praxi osvojili všechny potřebné znalosti v anglickém jazyku, ekonomice a komunikačních dovednostech. Tyto změny ve vzdělávání se zatím budou týkat pouze starších žáků, to znamená od 16 let věku. Základní myšlenkou této nové koncepce je, že žáci si mají sami vybrat, které téma, jev nebo oblast chtějí studovat. Zároveň je to má nabádat k tomu, aby zodpovědně přemýšleli nad svými předpoklady, schopnostmi a budoucími ambicemi. Tímto způsobem se téměř eliminuje možnost, že by nějaký student absolvoval celý ročník nebo studium fyziky či chemie a přitom si v duchu stále dokola kladl otázku, kdy už jen toto budu v životě potřebovat. Po zavedení těchto novot by se měla změnit i tradiční komunikace mezi učitelem a žákem. Žáci například nebudou jen pasivně sedět v lavicích a poslouchat výklad učitele. Od nynějška budou mnohem častěji pracovat v malých skupinkách či spolupracovat na projektech a zároveň se trochu zredukuje zadávání domácích úkolů ze strany učitele. Tak Vladimíre, to nejdůležitější. Já jsem tam ještě nezaregistroval, když si budou moci studovat třeba obsluhu v kavárně, můžou si to vyzkoušet, tak jsem sám nezaregistroval, že by se mohli učit arabský anebo nějaký africký nářečí a taky, že se tam nebude učit, jak si položit kobereček správně k východu a pětkrát za den mlátit hlavou vozem, protože jestli se nebudou učit žádné předměty, ale jenom to, co je baví, no tak nevím, jak to dopadne. A s všeobecným vzděláním asi špatně. To právě. Každopádně chci říct jednu věc. Ano, oni už je takhle připravujou na funkci a roli otroků. Ale oni... učitelé dostanou víc peněz. Pozor. No, tak učitelé dostanou víc peněz a nebudou muset učit, tak to, že to bude dobrý job. Nebudou muset nic naučit. Jo, takže ty skupinky, aspoň tak, jak jsem tomu článku rozuměl, tak ty se nebudou, komu nebude líbit matematika, tak se učit nebudu. Nějaký dějepis, to se učit nebudu. Jo. No. Dneska si přijdeme do školy jenom pokecat. Dneska nepřijdeme do školy vůbec, protože budeme někam si šlehnout. No. Pak. Severské země jsou vytipovány globalisty jako vzorové země, které první přejdou do totálního zničení. Byly vybrány především proto, že tam tradičně byla nejvyšší životní úroveň, byla tam jedna z nejlepších vzdělaností a teď to postupně upadá. Nemůžeme se ani divit tomu, že konkrétně ve Švédsku utíkají lidi trvale ze země, ale jak jsem to přečetl nedávno, tak i z Finska a i z Norska, ale i z Dánska. Zkrátka severní země už nebudou pro Evropany. A pro tradiční způsob žití. Hodné. Tak, podíváme se do Francie na Macrona, kterému se nelíbí, jakým způsobem by se měl volit nástupce Junckera. Francouzský prezident kritizoval způsob výběru kandidáta na post předsedy Evropské komise. Tvrdí, že současný postup nedává smysl.
Francouzský prezident Emmanuel Macron je opět na kolizním kurzu. Nesouhlasí s procesem, který podporuje například kancléřka Angela Merkelová, který by měl vést k výběru dalšího předsedy Evropské komise po květnových volbách do Evropského parlamentu. Macron tvrdí, že postup, v němž jednotlivé frakce stran vybírají svého vedoucího kandidáta, je chybný a že takto se nástupce šéfa Evropské komise Jean-Claude Junckera najít nedá. Macron opakuje, že je dlouhodobě proti. Postup mu nedává smysl už jen proto, že lidé nevolí z panevropských stran, ale ze svých domácích stran, které se ovšem později připojí do nějaké frakce. Toť poznámka redakce. Macron se domnívá, že proces takzvaného špicnkandidát by se hodil tehdy, pokud by voliči měli k dispozici nadnárodní seznamy poslanců. Macron tím ovšem stojí proti řadě jiných státníků. Právě díky tomuto systému se Juncker stal předsedou komise, neboť byl zástupce Evropské lidové strany, která získala nejvíce poslanců. Své kandidáty vybrali lidovci a také socialisté, ale jiné frakce přistupovaly k procesu dosti vlažně. Macron ale není sám, kdo je proti procesu. I další politici, především pokud nejsou z mainstreamu, ho kritizují. Obávají se, že proces hledání vedoucího kandidáta může zmenšit vliv předsedů vlád a také, že umenší vliv stran, které nepatří k největším frakcím. Kancelářka Merkelová podpořila veřejně Manfreda Webera, který je špicnkandidát pro Evropskou lidovou stranu. Není ale jasné, jak moc by za něj doopravdy bojovala. Tady jasně vidíme, co to je za tajterlika, ten Macron. Teď to řekněme krátce a srozumitelně. Macron zkrátka nechce a bojí se evropských voleb. Tak, tak. Aby tam nebyla většina národních vlasteneckých stran, která by si ze svého sedu většinově zvolila předsedu, protože by se potom mohla Evropská unie chovat jako Evropská unie a ne jako fašizující se organizace. A tak nechce, aby se to takhle dělalo, ale nejradši by si přál, aby ho on a Angela jmenovali sami. To by bylo ideální. Jo, to by pro něj bylo ideální. Je to demokrat, že jo? Ano, žádné. Na co? My to demokraticky s Angelou domluvíme a budeme jmenovat, koho chceme. Vždyť je to naše, ta Evropská unie. Přesně, taky je to jejich. Teď už si podepsali smlouvu, že si nás rozdělili Evropskou unii. Je to člověk, který dnes a denně dokazuje, že je poskokem Rothschildů a poskokem těchto bankéřských rodů z Nového světového řádu, protože nedělá nic jiného, než že poslouchá slepě to, co mu nakážou, aby říkal. A teď si myslím, že většina Francouzů si strašně rve vlasy, že kvůli svým úsporám v euru nevolili Marine Le Pen, ale právě Macrona, který jim slíbil, že euro zachová a tím pádem zachová té střední třídě její úspory. Té střední třídě, kterou teď on maximálně ničí. A která se musí oblíkat vesty žlutý, aby měla co na sebe. Tak ne, to jsem zažertovala, podíváme se dál na další vztahy, také velice důležité, a sice mezi Čínou a USA, jsou v pasti studené války. Spory mezi dvěma největšími ekonomikami světa budou mít obrovské globální dopady, ovlivní globální řetězce. Asia Times se domnívají, že ať už dohoda bude nebo ne, studená válka mezi USA a Čínou je na spadnutí. Surrealismus tak popisují Asia Times vyjednávání mezi USA a Čínou dvěma těžkými váhami světové ekonomiky. Donald Trump byl velmi hlasitý, čínský prezident naopak mlčel a čínská média uveřejňovala jen střípky z tvrdé rétoriky mezi oběma zeměmi. V pátek se pak Trump rozhodl, že zdvojnásobí cla na čínské importy ve výši 200 miliard dolarů. Peking zatím odpověděl vágně, zavedení
uvozovkách protiopatření. Američané vnímají čínský trh jako zajímavý, ale tvrdí, že podmínky nejsou rovné a že neochota čínského vedení to změnit vedla Američany ke zklamání a frustraci. V USA jsou také problémy jako přístup na trh, překážky na trhu, ochrana duševního vlastnictví a další vnímány s dlouhodobou naléhavostí a především s přesvědčením, že politiky prezidenta Xi spíše situaci zhoršují, než zlepšují. Zkrátka ta představa, že k tomu Čína jednou dospěje, tak nějak mizí. Vzhledem k velikosti a síle čínského trhu má řada firem obavu, že sázky jsou příliš vysoko a že nejde dál čekat. Spory mezi dvěma největšími ekonomikami světa budou mít obrovské globální dopady. Ovlivní globální řetězce Asia Times citují čínského profesora z Institutu mezinárodních vztahů, který si myslí, že rivalita mezi USA a Čínou nemá ideologické pozadí, ale je spíš konkurencí mezi spotřebními trhy a technologiemi. Spory se potáhnou kvůli normám, pravidlům obchodu, investicím, kurzům a duševnímu vlastnictví. Napětí a konkurence, ale ne globální chaos, tak zní jeho závěr. Stabilita, to je hlavní slovo komunistické strany Číny. Svět stále více vnímá Čínu jako ekonomického rivala a méně jako ekonomickou příležitost. V srdci programu Jeden pás, jedna stezka je problém čínské průmyslové nadkapacity, tvrdí Asia Times. Čína představuje rozpor, je to země, která tvoří projekt, jako je Jeden pás a jedna stezka, včetně například Asijské investiční a infrastrukturní banky, ale zároveň si drží svůj status rozvojové země u Světové obchodní organizace. Pardon. Zdá se, že z USA převážil hlas uvozovka zadržovat Čínu, ne se angažovat v projektech a strukturách, které vede. Jenže jiní zástupci, například Rady mezinárodních vztahů, nevidí spor mezi USA a Čínou jako čistě obchodní, ale přímo jako civilizační. Prý jako bitvu mezi komunismem a studené války by to chtělo chladné hlavy, píší na závěr Asia Times. Tak to byl článek z Argumentu. Já bych řekl, že to je trošičku jinak, protože respektive ne jinak, ale jinými slovy mi to popíšu. Jedná se o peníze. Američani si domnívají, že můžou stejně tak jako za opiové války s Čínou manipulovat, jak chtějí. Oni vůbec neberou v potaz Američani jako stát, že už nejsou tou zdaleka nejsilnější ekonomikou, před kterou se každý klepe. Tu roli přebrala Čína. A tak kopou. Dávají sankce. A přitom největším věřitelem, to znamená největším půjčovatelem peněz celým Spojeným státům, je právě Čína. A kdyby najednou a má to právo, chtěla zaplatit ve velmi krátké době všechny dluhy, které Američani, Spojené státy, teda aby byl přesný, u ní mají, tak by se ekonomika Spojených států totálně zroutila. Ale já mám, Soňo, jinou obavu. To, že to tady ta obchodní válka pomalu přerůstá ve studenou válku, tak já bych to řekl, že už ta studená válka tady je. Oni si navzájem vyhrožují. A já se strašně obávám, teďka v poslední době zvyšující se amerického nátlaku na Irán. Protože Čína má s Iránem hospodářskou i vojenskou smlouvu o vzájemné pomoci. Čína má o vzájemné pomoci vojenské, teď hovořím, i s Ruskou federací, s Indií. A pokud by Spojené státy, tak jak se teďka ta situace vyvíjí, a ten tlak na Irán neustále pořád sílí. Irán je fundamentalistický islámský stát, ale zatím neexpanduje. Tak já ti řeknu, schovej si to, ten komentář,
po této zprávě, kterou přečtu. Dobře. Protože vlastně ty už téměř předjímáš, co já budu říkat. No nevím, co tam máš připravené. No vidíš, tak si chvilku odpočin. Tak si odpočinu. Velitel iránských revolučních gard říká, pokud se Amerika pohne, zasáhneme ji přímo do hlavy. Napjatá hra v Perském zálivu pokračuje. Na rostoucí americkou vojenskou přítomnost v regionu Irán reaguje válečnou retorikou. Podle iránských revolučních gard totiž americké letadlové lodě představují snadný terč a nebudou váhat je zničit, pokud USA učiní jen jediný chybný krok. Teherán již americkou přítomnost v Perském zálivu nevnímá jako hrozbu, nýbrž jako příležitost, jak zničit velký počet amerických sil. Vyplývá to z prohlášení velitele letectva iránských revolučních gard Amir Aliho Hajzadeha. Letadlová loď má přinejmenším 40 až 50 letadel a až 6 000 vojáků. V minulosti to byla vážná hrozba. Ale dnes se hrozba změnila v příležitost, uvedl Hajzadeh, kterého cituje iránská agentura ISNA. Zasáhneme Američany do hlavy, pokud se hnou, dodal. Další velitel iránských revolučních gard Hossein Salami se domnívá, že Spojené státy vedou v regionu psychologickou válku. Přesun a odsun jejich armády v regionu se již stal běžnou záležitostí. Zároveň se ale nedomnívá, že Washington použije své letadlové lodě, aby zaútočil na Irán. Podle něj jsou příliš zranitelné a Irán má vhodné prostředky, jak jim vzdorovat. Úřadující americký ministr obrany Patrick Shannon nařídil přesun výsadkové lodě USS Arlington do regionu a také rozmístění systému protiraketové obrany Patriot. Poradce amerického prezidenta pro národní bezpečnost John Bolton oznámil, že Spojené státy posílají do Perského zálivu letadlovou loď Abraham Lincoln a skupinu bombardérů. Podle něj se jedná o jasný signál iránskému režimu, že jakýkoliv útok na zájmy Spojených států nebo jejich spojenců se setká s rozhodným použitím síly. Dodal ale, že USA si válku s Teheránem nepřejí. Iránský duchovní ajatolách Yusuf Tabatabai Nežad na rozmístění letadlové lodě reagoval sloby, že v případě války může být americká miliardová flotila zničena jedinou raketou. Tak to vypadá v Perském zálivu. No právě. Já říkám, znova opakuju, Irán je fundamentalistický islámský stát. Samozřejmě od revoluce ajatoláha Chomejního a svržení Reza Pahlavího císaře. Nicméně já nemám informace o tom, že by Irán expandoval a vyvážel někam nějaké své teroristy třeba do Spojených států. Ale Spojené státy vyhrožují silou právě Iránu. A jestli si pamatuješ, tak Hillary Clintonová předvolební kampani říkala, že pokud ona se stane prezidentkou, takže zničí Irán. To je ten sedmý stát, který měli v plánu zničit. A já jsem to chtěl jenom říct o to, že vrátím se k té předešlé zprávě, jak tam ty agentury psali, že ta obchodní válka přerůstá v tu studenou válku, tak já jsem přesvědčen, že už ve studené válce Čína se Spojenými státy je. Ale já se právě obávám, právě kvůli Iránu a té eskalaci toho napětí, aby to nepřerostlo v tu horkou válku. Protože prezident Xi Jinping už před časem při té první takovém ataku, to ještě byl živý senátor McCain, který tam chtěl poslat 100 000 vojáků, pěšáků, prohlásil, že Čína svým závazkům vůči Iránu dostojí, i kdyby to mělo znamenat vypuknutí třetí světové války. Já si myslím, že to bylo u takhle lidnaté a velmi silné ekonomiky a v silném státu, že to nebylo plásnutí do větru, ale konstatování faktu. A z toho já mám strach. Situace na středním nebo Blízkém východě je složitá. To všichni víme, já se domnívám, že je to takové bububu, že tam ty Američané navážejí
letadlové lodě, bombardéry B-52, ale myslím si také, že jich tam mají všichni plný zuby. Irák odmítl jim pomoci v tom směru, že by si tam mohli udělat základnu a tak dále. Naopak tam spíš se jedná o to, že Irák bude chtít, aby všichni američtí vojáci opustili Irák. Nechce se jim tady spolupracovat se Spojenými státy. Mají své zkušenosti, jak Irák, Sýrie a tak a další státy. Takže všichni tihle mají samozřejmě té hegemonie Spojených států plné zuby. A Američani tam jenom ukazují zuby, jenom cení zuby. Protože vlastně oni tu celou situaci vyprovokovali tím, že zrušili dohodu, kterou uzavřel Obama s Íránem ohledně jaderného programu, vlastně ji vypověděli a teď vyhrožují Íránu sankcemi. Je to policajt, je to USA, který si myslí, že si bude všude bude diktovat, ale já myslím, že už skutečně ten svět pokročil někam jinam a oni tam nemají takovou pozici, jako se domnívají, že by ji mohli mít. Ono tam, ty státy, jak se jmenovala, samozřejmě mají miliony mrtvých. Jenom v Iráku to bylo 1,5 milionu. Kolik jich bylo dále? Kdo stojí za válkou Saudské Arábie a Jemenu? Spojené vznik státy. Islámského státu. Kdo si zaplatil Islámský stát? Ale vůbec pojďme na začátek. Kdy začal být islám expanzivní, agresivní a nebezpečný? No, po jejich podařeném Spojenými státy vyprovokovaném arabském jaru. Ano. Za vším hledej Spojené státy. A jejich zájmy. Chaos, peníze, přesně tak. Ale já se obávám, že v případě Iránu by to mohlo být pro Spojené státy opravdu nebezpečné, ale ono i pro svět. Podívej se v Afghánistánu. Tam ta válka trvá již, myslím, 18 let. A nakonec odtáhnou. Oni ještě se zkoušejí vyjednat jakési podmínky, aby neodešli úplně spráskaný. Rádi by se tam zadrábkovali, ale ten Talibán, to je jenom otázka času, než opravdu to tam obsadí a oni budou muset táhnout. Zrovna jako naši čeští žoldáci, který tam přisluhují Američanům a za mrzký peníze riskují své životy. Oni by už Američani dávno otáhli, ale oni nechtějí riskovat nový Vietnam, kdy ho tam teď utíkali jak spráskaný psi a svět se jim svál. A v těchto státech, Afghánistán, Irák, Irán, ale konec konců i Sýrie, tam nemohou vyhrát. Oni si vzali totiž moc velké sousto. Zrovna tak jako za druhé světové války Němci taky vlastně ty svoje síly špatně odhadly tu obrovskou plochu Ruska a tak dopadly, jak dopadly. Prostě čeho je moc, toho je příliš. A to světové sousto je pro Američany obrovské. Já bych ještě řekl jednu věc. Oni sice mají nejmohutnější armádu, nejsilnější armádu. Otázka ale je, jaké podmínky v té armádě mezi tím mužstvem panují. Já jsem teď nedávno četl, že jenom v roce 2018 oni tam mají rovné příležitosti pro všechny. Ženy tam mohou být v jakékoliv úloze, transgender tam mohou být, všichni tam mohou být v té armádě. Takže jenom v loňském roce bylo přes 60 tisíc útoků, sexuálních útoků na americké vojákyně a to bylo asi o 3600 útoků víc než rok předešlý, že se ty útoky se násobí. Navíc i sám Pentagon uznal a zrušil nebo vydal nařízení, že
osoby transgender nebudou moci sloužit americké armádě. Tak o nich všude hlásají, že jsou si všichni rovní, vymyslejí 78 pohlaví, nebo já nevím kolik. Tam to je asi pohlaví chrousta taky, nebo žížaly. A sami s tím mají problémy, co tím chci říct. V každé válce, a to už od starověku, tak v každé válce záleží nejenom na výzbroji, množství, ale i na odhodlání. No, na motivaci. A jakou motivaci mají Američané? Američané mají motivaci peníze a potom pocit nadřazenosti nad ostatními lidmi, protože my jsme Američané, my jsme něco víc a my jsme ti četníci, který vy budete poslouchat. Takže to je jediná motivace. Ovšem, jaká je mezi nima morálka, disciplína a tak dále, nakonec i údržba technických zařízení, které časem stárnou, je to velice nákladné. Já se opravdu domnívám, že ty Spojené státy prostě krachnou kvůli tomu, že si vzali příliš velké sousto, že to neufinancují. Jenom když si tam mluvila ještě o těch vojácích, tak ve válce ve Vietnamu bylo 98% vojáků, všech, kteří tam se zúčastnili, všech, bylo narkomanů. Oni nebyli narkomani jenom ty důstojníci, ale ty nejvyšší od plukovníků, velitelů pluku a tak dále, ale i ti kapitáni, kteří se šli do těch, tak ti všichni byli feťáci. Ti všem bylo rozdávané drogy. A nemusíš chodit tak do dálky. Jinak totiž dálky by ty vojáci nechtěli útočit. Vem si Jugoslávii. Tam byli, ano, to bylo to tež. Tam jezdí, tam lítali tam, i piloti na drogovaní. Ano. Oni aby neměli o tom svědomí. Mluvili o tom, že měli úplně jiné vidění, ano. Že vlastně je to, byli daleko agresivnější. Jo, že si spletli cíle, protože byli nadopovaní. Je to tak, o tom si budeme bavit, až tady budu mít pořad s panem Dolažalem pro ovlivňování, protože tady se, ale to na obou stranách, se dělají pokusy s takzvanými kyborgy, že jim nadspaju do těla drogy, jedy, a ten voják necítí bolest a dokud dostane třeba průstřel plic a on jde furt. No ano, to se psalo o tom v souvislosti s Ukrajinou a Donbasem, ano, tam to zkoušeli, kdy tam zkoušeli na ukrajinských vojácích. Ano, ukrajinská strana, no, kyjevská strana. Kyjevská strana to zkoušela tak. A právě donbaští, přestože toho vojáka prostříleli, tak on šel vlastně dál, jako automat. Ano, šel bez ohledu, necítil bolest, šel dál, takže dokud mu neustřelili makovici, tak on šel a střílel. No a tohle to právě oni dávali ty drogy těm americkým vojákům a většina z těch veteránů potom skončila velmi špatně, protože se toho nedokázali zbavit. A já jsem přesvědčený, že ty drogy v té americké armádě jsou rozšířené, hodně rozšířené do dneska. Takže tam, když vemu, jak jsem viděl na vlastní oči přehlídku, teda na vlastní oči ne, na internetu, přehlídku na 9. května v Moskvě, tak tam byly záběry, kdo to viděl, tak mi to dá zapravdu i do toho obecenstva. A bylo tam hodně mladých lidí. A bylo na nich vidět nadšení. Oni jsou hrdí na svou vlast. A ty by bojovali za tu svou vlast. Ale ti američtí vojáci jsou žoldáci, ty chodí za peníze. Kdo chodí do americké armády? Ti, kteří se neumějí jinak uživit, ti, kteří se vyhýbají trestu. Ti, kteří mají mindráky. Ti, kteří mají mindráky a potom ti, kteří chtějí získat americké občanství, tak si musí ten cyklus jeden odsloužit. A pak tam chodí vojenskí šílenci, že jo. Známe tady takové i u nás. Takže nevím, ale co se týče toho Iránu, tam se mi to nelíbí a věřím, že i Donald Trump jako hlavní vrchní velitel, takže má rozum a že se do žádného
válečného dobrodružství si ráno pouštět nebude. No já bych řekla, tato situace se hlavně už opakuje. Ta už tady byla. Taková krize v Perském zálivu, to jsme my vlastně už zažili s Iránem a nakonec se to uklidnilo a uzavřela se teda smlouva nějaká. Uvidíme, Donald Trump dělá to, že začne vykřikovat, udělá obrovský chaos a pak nakonec jakoby se změnil a vlastně je vstřícnej a on je ten, který uzavře novou, daleko lepší. Severní Korea. Přesně tak, tak asi tento scénář já předpovídám. Vážení Kim, posluchači. Kim is fellow boy. Ale ještě no. Pořád by mohlo být hůř, takže já asi zaplať pán Bůh za Donalda Trumpa. Je to asi sice šašek, ale nakonec vždycky couvne. On totiž nechce tu válku. Má těžkou pozici. Pořád ještě to vidíme takhle. To je od nás dneska ze studia úplně všechno. Vážení a milí posluchači, kromě toho, že vás pozvu na článek který od Petra Žantovského, který jsem pro vás načetla, zajímavý, zvláště ta poslední část, je docela dobré si počkat, abyste se dozvěděli, jak bylo dobře, že Petr Žantovský nevypnul televizi. A pak možná i taková podobnost s určitými lidmi, kteří manipulují a co se na nás řítí. Já ještě vám dám takovou radu, vám, kteří posloucháte Svobodné rádio z internetových rádií. Prosím, nenechte si tam dělat žádný upgrade, nic, nechte si tovární nastavení, protože v současné době probíhají upgradey programů a Svobodné rádio je tam vymazané, stejně jako ještě další rádia, a jako například Infovojna a podobně. Takže pozor na to, začíná to tady být husté a cenzura, skutečně cenzura, které neříkají cenzura, protože to není cenzura, protože zřejmě asi naši páničci nevědí, co je cenzura. Ono by bylo dobré, kdyby se podívali do minulosti a zjistili to, protože oni si tady pletou pojmy s dojmy zcela úmyslně. Tedy, takže pozor na internetová rádia a musíme to všechno správně vyhodnotit a hlavně neklesat na mysli. Já vám přeji příjemný zbytek dnešního dne i poslech dalších pořadů a příští týden s tou správnou nohou, ať se daří. Mějte se fajn a dobrou noc.